Nazdar, psychopati. Pokud jste viděli ten předešlý videosák, tak víte, že jdu za Meissnerosem a je to vlastně další solo. Uvidíme si další úplně solo videosák, ale rozhodlo to roky. Nicméně, pokud tam bude, mám teda nápad ho naložiti, podívat se do skvotu, zda tam teoreticky, ale může tam být nejenom Eddie. Dále, nevím, jestli ještě dnes, mě psal Komorníkos, opět mám velice zajímavé info, můžete typovat, zda si dojeli nějakým způsobem pro důchodos a jak to teda všechno dopadlo a bude Daos. Tak ale co tady? Má tady být teoretický doktor. Nazdar, partičko. Volal mě mistr doktor, tebe neberu. A samozřejmě mistr. Tak, už jsem zde. Vykoupanej, ahoj. Krásně. Teď jsme na tebe vzpomínali. Tak, já vím, že jste mě. No, jsme se tady hádali. Tak, čus, Meissneros. Ty máš novou bundu a nechceš mě ani podat ruku. Tak, no, co teď? Čekám na Meissnera, říkal za hodinu a půl, ale už na to jsou. Ne, ale pryč. Aleši, já ti to musím cože? Říct. Čekáš na Meissnera? Ne, já ti to musím říct, Mirek je těhotný, hodil to na mě. Ježišmarja. Jakože přijdu za hodinu a půl? Jo. No, já jsem nestihl, já jsem dal trenál. Ještě jsem samozřejmě, tak, víš, kde mě odchyt? Bruslos a s Likvoušem. Yeah. Mě odchytli tady, takže já se ti omlouvám. No. Co teda teď? Když se ti omluvím a mám tam pro tebe pochutinu a vezmu ti jenom na krátký výlet, máš čas? Podívat se do skvotu, jestli tam je Eddie. Říkám, musím tady hodinu a půl čekat na Bejra. Jo, počkej, ale to už bylo před hodinou a půl, jsme si volali. Tak jo, hele, Aleško, že mi koupíš jedno pivo, já mám hroznou žízeň. Jo, ježišmarja, budu muset teda ještě do vozidla. Teď bys to nedal jenom s Vajnosem, že bychom to vzali zpátky, bych se musel točit. Že by tebě zdal s Vajnosem, jeli bychom na otočku a já bych třeba koupil tam po cestě jinde. Dobrý, a máš cigarety? Kleopatry. No dobrý, já musím dlužit tady jednu cigaretu, musím. Jo, tak on to přinese, nebo jestli běž do auta, já nevím. No tak já půjdu do toho, jako já se projdu. Tak, já tě přivezu, zájem se, budeš za 20 minut, to bude cukru letu. No, ty řekneš, za 20 minut, tak si... Tak 30, no já nevím, tak pojedeme akorát tam na motočku. Jo, tak si kus patře. Já jsem teda byl v Egyptě, proto mám samozřejmě cigarety z Egypta, jako vždycky, klasicky. Egypti? Egyptské cigarety. Egyptské, originál. Originál, Kleopatry. No, to mě prodává Kleopatra. Meissner to zná, tam to mě prodává Kleopatra. Za pár kaček, no mají na ulici. To jo, Kleopatra, to jsem nekouřil už. No. Asi tak 50 let. Jo, takže... Tak to si dám schutí. Já teď nevím, co Meissner jsem tam taky vybral, možná něco podobného. Teď už neznám ani ty značky, ale dneska jsem to... No, já jsme byli kupovat... No, pamatuj si to. Tenkrát, jak jsme se byli podívat na ty lodi, ne? Jo, tam jsme šli takový ten joj, a ještě pak on... Na nás moc peněz a my tam chytli... My jsme tam jednu euro smlouvali. Tak počkej, musím se podívat ti. Jo, ty mu to teda jako otevřeš a dáš mu z toho jako jedno cígo jenom. Jedno cígo. Co? On ti dává víc? Ty vole. Tak pojď si to tady vzít, no, pojď si to rozhodit ti. Tady máš, hele, Kleopatra, že nelží. No, dobrý. Tak si to tam něco mu teda, nevím, jestli kolik mu rozhodíš. Nebo jak mu to rozhodíš, co? Tam si to hoď. Mám už tam Vajnosy, pak to pivo koupíme někde po cestě. Jo. Jo. Já teda ještě uvidím, koho potkám. Stavíme se za pacourem? Ne, za pacourem? No počkej, ale tak mu taky dáme pacourovi, ne? A ty máš ještě plnou krabičku? Já mám, no jo, ale už zase nemám peníze. Jo, na další. Já ani nevím, jak vypadají ty vole, to jsou jsou bílý. Bílý s bílým filtrem. To jsou, viď? Děkuju. To je od mistra. Je bingo, čus. Tak, roky dozadu. Roky dozadu. Ale já mají se normálně za pacourem taky, počkej, nejsou cigaroši. Za pacourem tam zajdeme. Ne. Co? Tak tam budeš, já tam nejdu, protože... Tak mu taky dám cigana, ne? Ne, ještě mi dát napít, vole. Co jsem tam, ani nejsou tak těžký, co jsem tam nosil. A kdy to bylo, že ti nechtěl dát napít? Předevčírem. Jo, začal na mě zvát, že mám... Meissneros, ty jsi mu teda dal, já ti dám ještě jakoby jedny... To jsou úplně speciální bonusový Meissnerovskovství. Jo, dobrý. Takže to máš třeba jakoby padárok, kdybys jo. Třeba někomu chtěl padárok dát. Že jsi tady, já jsem viděl, že jsi mu dal asi vole 7 nebo 8, takže to... 5 svých dal?
No tak to máš. On je tak dneska to se nestratí, ne? Jo, u něj ne. No jasně, že pak ti zase vrátí, tak jsem to myslel. Nebo když nebudeš nemít. No. Počkej, mají se roz. Kolik tady mám ještě cigaret? Mám tady ještě aktuálně 6. Tak mi dáme aspoň jednu, jakoby tu a jednu vajnost. Ne. Co? Ne, jsem tvrdý. No počkej, ale bere si peníze, tak ať si koupí, vole. No já vím, že jako bere prachy, ale... No. A furt se tam, jenom hádají, vole. Já pám, ne. A takovou jenom, když co, jakoby... Ten mě okrádá, já tě okrádám, asi bych chvátej. Životi, no já myslím takovou jenom jako víš co, že jsem přijel, dneska mám dobrou náladu, jo, je sluníčko. Tak počkej, povídej, jak tam bylo, když jste tam byli ještě s nějakýma... Ty všechno víš, z toho. Z Ukrajiny. Z Ukrajiny. To je bratránek vlastně, no, Angie a jeho přítelkyně. 25 letý nebo co to bylo za lidi? Jemu je 30 a jí asi 26, ty všechno víš. Všechno. Jinak teda, ty jsi mě volal, že jsem ve 2 hodiny přijel a já jsem ve 2 hodiny měl být před hotelem, ale jak to víš ty informace, jak to víš ty vole? Já vím. No já to mě vlastně vysvětlí, já jsem dělal nějaký živý streamy, ale ty informace jsou tak čerstvý, že ty jsi mě volal asi já několik bylo ve 2 hodiny nebo v kolik, no. Já jsem akorát přijel a ty jsi to přesně věděl, ty informace. Já jsem říkal, ty... Ale kde jsi to sehnal? To není možný, bo. Se neptej, vole. Ty máš takový info, to prostě je neuvěřitelný. O tobě taky, vole, všechno. Ty vole, máš snad, že máš detektivní, vole, no. Jaká agentura bys mohl být, normálně Meissner, detektiv a spol. A vlastně době spol, druhý detektiv byl pacička. To ještě nevíš, jak jsme řádili, vole, ze Šonkou. No jo, to jsem vlastně, já jim jsem to říkal do videa, protože mě psala, že chce občanku, občankost. Ne, že ona se víš co. Tvojí občankost. Já jsem mi to vysvětloval, ne, že to mám u tebe. A jo, jasně, ne, no, máš, jenom, že ona, víš co. A to nestratí, že jo. Neuvědomili, jenom, že jsi pryč, víš. Jo. A ona prostě chtěla ťukat asi. Ťuky, ťuky. No, takže zase. Vy jste chtěli být takový, a tak můžete někde ťukat pod mostem, ne? Ona chtěla mít komfort, ťukací. Ona neťuká pod mostem. Ona nechce ťukat pod mostem. Ty vole, to je nějaká rozmlsaná, ne? Jo, nějaká. Ty vole, no pak jste se pochlastali, jo, nebo co? No tak ona mě vzala na barku, když to stalo 1000 korun, ne? A to si ještě vem, že chtěla vzít. Jo. Doktora. Ty vole, ta mě, jo, a jdem. Vím, že doktor, Míro, já nejdu. Pak, když čo se vykuval, vole, neserzi, vole, tak pojď. No. A ona, ne, mě to je blbý, já ji moc neznám, že jo, teď vidím. Dvakrát vole v životě to a vlistní do hospody, aby mě tam něco platil, nebo z akcesu. To je zase takový to? No, no, on byla fakt slušný. Ročku, vydrž, já to musím nastavnout, sorry, roky. No. Sedět tam, abych jim furt se jich na něco ptal, jestli si můžu dát tohle nebo tohle, pár to na to nejsem zvyklý. No tak to byla pěkná utratička, to jste teda museli vypadat. A kde jste skončili? Pod mostem. Co? Pak jste stejně skončili pod mostem a ťukali jste stejně tam. Ne. Občanku jsme nezískali. No tak když jsem byl v Egyptě, tak jak by to šlo? Tak jsme byli za tvojí kamarádku, za tu Slovenku, jak jsme tenkrát byli na ty Dukle, ne? Jak ona tam má ten byt. Jo, to není můj kamarádka, to je Nadinky, no, kámoška. Nadinky, no. Jo, takže tam jste si začukli? Tam jsme. Čuky, čuk, tam jsme. Takhle, já tam teda. Tak buď se mnou, Meissneros. Nejdu, já bych musel dát do držky. Tak počkej, dneska, ale já mám dobrou náladu, jsem přijel, že jsi mě viděl. Máš dobrou náladu, tak pojď se mnou a ty mu dáš mu jedny cíga a jednu vajnost, jakože to je od tebe. Zase třeba zítra bude mít dobrý, von, tak, tak jo, tak já mu to dám, jakože to je ode mě a... Jo, a ty mu dá, ale dobře, ale ty, a ty mu dáš to. Vajnost? Ne, ty mu dáš lékárničku, máš tu lékárničku. Ne, nedám, vole. No, tak to ne... Řekněte si to prostě od tebe, že si jich zdáváš, že jsi vlastně dostal jedny navíc, nebo něco. Něco prostě zkus, jakoby, víš jak, ty seš filutovej. A dáme mu aspoň jednu vajnost, ne? Jednu vajnost mu dáme. Jo. Tak. Nebudeme jakoby chrtit zase, víš co. Já si myslím, že se on kolikrát tě pozval na dnešní prachy. No, to zase musíme vzít, že kolikrát tě... Co? No to jasně, to byste se jakoby doplňovali. Doplňovačka. Počkej, já tam mám někde vajnos. Počkej, Roky, já to musím dát stranou, že ty nemáš... No jo, ano. Jedno baňatý, řekněme, to je prostě od tebe. Co? Máš tam taky, neboj. Pak teda to pivo ti koupím třeba tam u nemocnice, tam si brzdíme, jo, u Vietnamčíků, protože ať to máme. Ale proč máš ty kaloty tak kruze? To jsou australské, hele, z Austrálie, já jsem je tam našel na ulici, jsem je vyfáral. Já jsem si vzpomínal na tebe a říkám, ty vole, přece nebudu kupovat hadry, vždyť tě vyfáram. Jak ty máš takové super nařáchlý hadry, to jsi taky vyfáral? Ne, jsem dostal. Pivo, to máš ale hodně nařáchlý. Počkej, slyším, co to je? Evičku jsem zaslech. Jo, vzadu, hele, vzadu. Tam asi někdo, jestli tam není ten fanoušek, tak fanouška. Jdeme dozadu. Jo. Čau, čau, čau. Vládík tam je, myslíš?
Jo, kámo, běžte, jo, výborně, běž takhle stranou, já si tady jenom s nima udělám krátký interview, protože Meissner jim nese dárek. Meissner jim nese dárek. Co? Čus, čus, čus. Tak, zdravíme nejmenovaného fanouška, vynikající kořen. Tak, čus. Čus, mládeži. Ty jsi nějaký vystajovaný. Krásně, úplně jako, víš, fousy takový obarvený krásně, postříhaný. Tu ma ještě nepoznal. Co? Co, Evičko, ty? Všechno seš v pohodě? Tak, od Meissnera, poslouchejte dobře, Vajnos a Kleopatry z Egypta. Protože já jsem si ve chvíc a on říkal, víš to řek? Musím dát pacičkovi cigarety z Egypta. Co bys to musel říct, že tě ocenil? Jo, ne, Meissner. Meissner. Já bych uděkoval, ale jo, jo. Teďka, prosím tě, odvez na půl roku do píč. Jo, v seretě. Ne, nesere mě. Ne, no. Je to bylo dobrý? No jasný, tak jako teplíčko, čistý moře. Ale zapomněl na mě, já jsem si potřeboval moje to. Ježišmarja, tak příště, že bych tě vzal na umytí nohou. Tak to je jedno. Ale to si umyt. Jo, já nevím, a co s tebou, Evičku, něco vymyslíme do budoucna, ty máš tady něco na tom, na bradě, ty jsi upadla? Jo, něco vymyslíme spolu, a kdyby se nám to povedlo, Evičku? Kdyby se nám to povedlo? Počkej, dneska je pátek. Dneska je pátek, no. Tak až budeš volno. A kdy myslíš, že by si to povedlo, aby jsme byli, jak jsme říkali, ten cajk, šli bychom za tou třeba dcerou, nebo jak jsme se bavili, kdyby se to třeba povedlo? Myslíš, že se to nějak povede? Mě přijde tady ne. Nějak. To je dobrý, necháme to otevřený. Dobrý, takže Meissneros, my jdeme. Ty jdeš kam? Tady za... Jo, jenom podá ruku. Neberu, já tě neberu, neberu. Zase můžeme pochválit Meissnerosa, že je takový dobrosrdečný a říkal, musím tomu pacičkovi, aby si ochutnal cigarety. Co? Je hodnej. Jo, ale počkej, on už tam, může si loknout? On už tam pije, loka si dává. To je vodka, ne? Vodka, lotka. Lotka vodky. Co? Meissneros? A on říkal, že jste se nějak trošku jakoby zhádli, ale jakoby, víš, jak to vždycky ne. Tak, nebo tak. To je taková prdel, říkal. Že se někde chvilku pohádáte, pak se smilujete, to je taková klasika. Víš, Meissneros? Jo, určitě. To je taková. Dobrý, hele. Je bingo, čus, mějte se. A zase se stavím, jo? Čus, čus, čus. Čus, čus. Radík tam je vepředu? Jo. Jo, aha. Spinka, jo. A jak je v pohodě, Ládík, zdravotně? Jo. Je v pohodě, jo? Ano. Tak, aspoň, že tak. Mrknu tam na něj, nebo? Co myslíš? Počkej, tak dávno mu tak něco, nebo ne? Tak jestli bude z hůru. Otevři to. Počkej. Čus. Hele, on asi spí, on spí. Láďo! Chceš víno a cigarety? Co? Pojď pro ně, pojď. A on si dojde? On si tam myslí dojde? Tak počkej, pojď Meissneros, pojď Meissneros. My ti něco přineseme. Co? Počkej, já teď tam mám poslední dva vajnosy, tak já si myslím, že to by dám dva celý. A jako nám jenom cigarety. Tak ty tady máš u sebe těch pár cigaret, že bys mu třeba hodil tu. Jo, krápku. Vidíš to. A už pak nemusím. Jo, ty jsou zavřený. No, tak mu tam jenom dej a řekni, no, že to, ať... že... A nebo jestli chceš jenom jedno vajno, jestli chceš se rozdělit. Ne, Meissner z Egypta ti přivez cigarety, speciálně. Já se zastavím, jo? Čus, Ládíku, čus. Není záč. Jo, přesně, já jsem tam nešel, tam se nedá dejchat. Tam se nedá, ty vole, já jsem, mě to takhle koplo přesně jako tebe. Když už to kopne Meissneros, tebe. Bylo hrozný, viď? Ty vole, to tam bylo, vole, moč, lejnos a blitinos, úplně všechny možný puchy. A sledujte to, když to kopne Meissnera, to už je co říct, to už je co říct. A já jsem to nasál a říkám, a už tam taky nejdu. Vole, říkám, to nejdu. Nic, je to prostě bída, je to bída, tohle je bída. Co bys to musel říct, Meissner, že i tebe to koplo? No tak to už je jako bída. To já jsem si myslel, že jsem hovado, ale jsem učeník. Vole. Učeník, ty vole. Nic, pojď, to musíme rozdejchat, vole, protože... Já nevím, a Pacu, když tam je s Evičkou, tak to dávají s ním? Když se to zavře, to je roky dozadu. Když se to zavře, tak to musí být hrozný, víš co, pušinec ještě. Nejsou tam, protože... To nejde, víš, tam dejchat. Tam nechodí ani sociálka už do víc. Ne, to nejde, to je jako...
Nevím teda Ládík a jak s ním dopadne. Každopádně Evička, myslíš si, že někdy se dá vůbec do... Ne. Jak jsem mi říkal, když tak prosím tě, vzpůjdej se, jak jsem mi říkal ten, že jí pomůžu za tou rodinou, ale byla v psajku. Myslíš si, že to někdy vůbec dá? Ne. Taky si myslím, že ne. Ta vůbec neví zájem. Říkala někdy příští týden, takže to je jako... Hele, já jsem... Neřekla rok, ale ne. Seděl jsem venku. No. Jo. Ty, to ještě kope. Tak, to je masakr. Seděl jsem venku s Packou a s Evičkou. No. Přinesem, dostal jsem tady od těch Schotěboře, jsem dostal nějaký vína. No. Tak jsme zase tam přišel, že jsem měl s kým pír, jsem s nimi seděli venku. Bylo pěkně. No. A ty tři ty dvě sociálky, ne? No. A ta jedna mu říkala, že potřebuje vidět papír od Ládi. No. Jo, aby to dal, že zase se vystala na sociálku, viď? Jo. Že ho zase vyřadí na půl roku. Hmm. Já pám, to se nezlobte, ale... To nedáte tam. Jestli to přežijete, tak musíte do boudy. Jo, tak ty se taky musí vyotrlí, co? No, no a ty, co? Ona otevřela boudu. A padla. Udělala krok dovnitř, pak se vrátila. Povím, moc vás prosím, zaříte to ví. Já na to nemám žaludek. Ne, to je fakt, můžeme říct, že Ládík, to je... Ty, jak tohle může spát, ty vole, to je na udušení, ty vole. A co já můžu říct, že ty máš jakoby teď hadry nějaký čistý a že jako nesmrdíš. Samozřejmě třeba jakoby z lehinka, ale jako to je klasika, ale to smrdím taky, ale Ládík to je jako moc. Pacur jeden čas byl taky hodně, hodně špinavý. Ale teď si myslím, že docela i je, víc je Pamelka, Evička, ty vole. Takže to ženská, víš co? Já jsem právě, protože jsem ti říkal, že nechodím tam, vole. Já už tam nechodím, říkal jsem to zdal. To je moc. Nejhorší na tom bylo to, že když mě vychytala šelonestva, tak mě říkala, ty zase chodíš mezi tě smradlavý, viď? Pánu, smrdím tě, jo? Já! Pán, tak se mu neseď, nebuď drzý. Až si rum, pán, jo, tak nebuď drzý. Ale co ta Bedna kytu nepotkal si teď někdy, někde? Bednu kytu člověče jsem nepotkal, ale říkám, s Naďou jsme tam seděli asi 7 hodin. Potom jsem chtěl rvát ještě. Nekecej. Ty vole. A mě by nepadal do ruky nůž, to pak vypadá, dopadá špatně. To už bych se úplně bál, protože jsme si tam dávali tu kachnu pečenou. No. Teď nám přinesl na tom tácku ozdobným nám přines příbory, ne? Jo, na to se ani vidí, vej. No, a už to bylo, vole. Teď tam zase přišli nějaký Slováci, vole, a ten jeden, protože nás asi slyšeli, ne, že se tam o nich bavíme, nebo co. On se zvednul a povídá mě, hele ty, uklidni si tu svoji slečnu, nebo co to je, vole. Jo, nebo jsi bez ní. No a to už bylo na ní... Jako... Rezervačička, to ještě kdo běhla, hlavačka, nebo... Ne, to už to bylo špatný, vole. Ona se zvedla, vole, co jsi to řekl? No, teď já jsem říkal, tak tohle nemůže být, vole. Ona asi tak po hlavu a půl menší než on, ale ten Slovák ne. A je bujná. No a nebo prásk, vole, takovou facku dostal, ty vole. Jo. A mám, ježišmar, ještě bylo štěstí, že vylez Adam, ne? Začal tam něco vysvětlovat a ukazoval na ně, ne? Že platit a pryč. A on, ale my jsme nic neobl. Takže oni šli pryč, oni šli pryč. A on si pryč. Ne, a paní, ty, já to klid. A ona, jo, a dva rumy. Ne, paní, tak už rum ne, jenom pivo. Tak rumy ne, dobře, já to budu respektovat. Rumy ne, dejte vodky. Paní, tak jo. Tak dostal ještě vodku, já vodku a kašlem na to. A pak jsme si nedohodli s tou občankou, že nemá být. No, tak, já zrovna jsem byl, tak jsme, jako na schvál. Tak jsme skočili na desítku, viď, a jeli jsme na duchu. Na duchu jste si tečukli, jo? Jeli jsme na duchu. Tam jsme zase přijeli, teď zase byla další věc, vole. Ona pá, pojď dál. A ona, problém. Chceme spát. No a viď, on, Mirek, spí. No, vyťukáte potichu, ne? Kde to? No a ona pá, no a vy už tam nebydlíte, pane Mirek? No pá, bydlím, ale jsi tam nelíbí. No tak já to zařídím. No tak tam něco si domlouvali, že jo? A páno, najíst vám, dáme, ne, najíst nechce, my jsme teď jedli na barce. No jo, ale je tady jiný problém. A šel nes, jaký? Není tady co pít. Ajajajajajaj, to je velký problém. A už jsem zas pochodoval je tam Číkovi tam. Ne, běžel, no na to ne, jak máš OK bar, ne? Jo. Jak tam je ten Vietnamec, ne? Ne, to mě to jasný, no. Já to tam vím, jak jste situovaný. Jsem tam zas musel doběhnout a pám, ježišma, to zas bude. A tak to patok už v půdě. Jo. Zaspomíme si na staré časy. Jo, a... Jo, co jsi to chtěl, co jsi to říkal, že něco pro mě máš a že... No až mě povezeš potom, nebo mám, hele, dostal jsem takhle, je to zabaraný v takém igelitu. Je to poukázka na odběr dvou koleček hnojiva. Telefonní číslo,
tam ten, počkej, máš se fotky, se tam to... Na zahrádku. A jo? Na zahrádku, tam to máš kolečka, tam máš vyfocený dvě, i s hnojem, všechno. Tam dole máš telefonní číslo, spojte se na toto telefonní číslo. Chci to vidět, dvě kolečka hnoje? Dvě kolečka hnoje. Ty na mě myslíš. Normálně si zavoláš a máš dvě kolečka hnoje. Ty na mě, já teda mám doma malého majsnarečka, který mě možná bude i tropit hnůj, protože bude, byl vykázán, řekl bych trošku, z baráčku a musím mu nechat postavit baráček na zahrádce. Bude tam mít seno nebo slámu, nebo já nevím, co lepší bude mít, jestli seno nebo slámu. No tak to určitě na slámu. Ne? Slámičku, víš? Slámičku. Jo, protože seno je na žrádlo, ne? Seno se dává zvířatůhle na jídlo. Ale by to netlačilo, nebude to tvrdý, slámička? Nebude, to on si to, malinký ještě. On si to rozleží. Jo, nebude ho to. A jaký malinký, to myslíš zase nějaký prasátko? No, teď ho mám doma, když jsem viděl, ne? Jak to je dlouho, přes týden jsem odjížděl, tak jsi byl u nás, jak jsme dělali ten stream. Jo, tím, že Meissnera, ne? No, Meissnerečka, no on je velký, no, já mu říkám malinký, on je trošku větší už. No vyrost. Tak toho to nebude. A jestli se takhle od něj bojíš moc, vole, moc. Tak si vem nějaký větší nůžky nebo nějakou kudlu a podívej se po kontiku a uřízni, jak podle toho, jak mu uděláš tu velkou boudu, tak mu uřízni kousek toho molitanu tam. Aha. Na vyslání, jo, a nech mu tam molitan. A budeš to mít tam cítit. Krásně na tom úplně vyspí. Úplně postýlku bych mu udělal i peřinku, no, poštáře. No, říkám, z molitanu bys to mohl udělat, ne? To bude jako, víš co, to... Ale má to bříško takový, aby se mu to netlačilo, chudáčko. No, chudík, tak mu tam dej molitan na rumu, na trávení. Počkej, kdybych tam udělal dvě postýlky, že bys tam mohl do druhé lehty, že bys tam byli. Ty by bylo jako na jedné postýlce rum, tak ty bys tam mohl být na té druhé postýlce. On je chtěl kousnout. On chtěl, viď? A protože on něco chce, abys mu dával jako jíst. Jak teda můžu říct, že jsem přijel, tak normálně lítal, točil se dokola a normálně pusy, to je největší borec. Já mám Meissnerovská mám v srdci. Jo, tak to má být. Tak, takže já vždycky vlastně živím Meissnerovská, si vzpomínám na tebe a mám vás oba v srdci. Jo. Vynikající. Tak, ale myslím... Ale ty na mě nemyslíš. Myslím, ty vole, co zase? Já mám ještě z pokladu u tebe litr rumu. Máš! Vím o něm, neboj se. Dneska to oželíš, já teď, abych jel zase domů. Máš ho tam, ale... Ty vole, že bych chtěl, víš co to je? No ne, to tam. Takhle, dneska bych to spláchnul, ty dvě, jak máš ty cíga, ty dva vajnosy, koupím ti ještě pivínko. Já. A jestli třeba zítra bych vzal bike, zítra a... No, slečna, podívej. Pěkná, a teď jdeme kam za nemocnici, proto? Právě, pojďme za nemocnici, tam je ten skvot, tak byl brakáč. No. A zajímá mě tam nakrmě kočičky, zda se tam Eddie nevrátila. Protože ona byla teď asi 14 dní na ulici, vala se jako s likvoušem, u bruslu se byla. Teď údajně má být zpátky u rodičů, ale má vypnutý mobil. To znamená, že se tam podívati. To je tam ten, víš, jak zaparkujeme, to je kousíček. To je, oni taky řádili v tom 18. patráku, ne? Tam, no, ještě tam likvouš tam řádí teďkon hodně tam řádí. A co ta, a rozepíná se mu furt po klopeček. A ta Mia nebo co ta už nefunguje? To už je jakoby pase, jelikož zjistila asi po půl roce, že likvouš nikdy nepůjde do práce, že nezdá se nikdy alkoholu. No, tak to, a to prostě nemusela, chce být na no. To nemusela zjišťovat po půl roce, to se mě mohla zeptat. Jasně, že se mohla zeptat, ale ona si to chtěla vyzjistit, tak to zjistila a tam už to je prostě uzavřený případ. Aspoň si to tak myslím, co mi teda říká likvouš, ale jo, to asi bude, protože hele, tohleto kdyby nebyl uzavřený případ, tak prostě to je, tato žena má lobotomii mozku, to znamená je bez mozku jako já. A to už jako vyšak. To jako kdybyste chtěli po Meissnerovi, aby šel někdy do práce a přestal pít. To je úplně to samé. Jenom, že já to neslibuju nikde. Právě. No, já každému řeknu. On to nesliboval, ale on vždycky řekl takový hovno třeba. Zaplnil se občanku, smlouvu mít zítra. Pak třeba. Nebyl tam vedoucí. Budu mít smlouvu v pondělí. Pondělí třeba řekl. Zaplnil jsem si klíček od skříňky. Další pondělí. Pak řekl. Já nevím. A furt to takhle jel. Furt to takhle prostě jel. Neměl takový báchorky, že normálně... Člověk nechápe, jak někdo tomu mohl uvěřit. Hotovo. Takže tam se jenom podíváme, já ti koupím teda to, ještě pivíčko, jo? Máš chuť na pivíčko, jo? Musím se... Co? Aby se napil. Napravil? No, chceš se napravit? Napít něco nealkoholického. Jako piva? No. Já jako nealko chceš vzít? Ne, pivo normálně, já tomu říkám jako něco nealkoholického. Jo, že to je takový jenom jakoby srandamač, jenom... Nic se tam jako nezvoří.
No a co bychom vymysleli, majster? Já teda aktuálně mám něco v palici. Jak jsem přiletěl, dneska jsem přiletěl a skočila mě do palice taková, řekl bych, action. Poslouchejte lidi dobře. Já už to můžu teda prozradit. Je to takový rychlý nápad, co, jak by se na to tvářil majsterost. Napadla mě výprava koupit třeba žigulika, trošku polepit, prostě majsné, psychopat, výprava. A s tímto žigulikem, to je teda můj nápad, což by mě jakoby zajímavilo a bavilo, jet do Rumunska k moři. Dali bychom to? Je to asi 2,5 tisíce kiláků. Já jsem tam jezdil za mlada, asi od 4 let snad do 15. My to dáme, jo. Tady jde o to, ten žigulik se dá, viď? Jestli to dá žigulik. Lidi, máte, takhle, lidi, máte nějakého žigulika pojízdního, nemusí to být nějaký hogofogo. Pokud to tam třeba někde krachne, tak zpátky se nějak dopravíme. Ale potřebujeme dojet do Rumunska k moři. Konstanta prostě, ale cíl by byl u moře. Zastavili bychom v těch vesnicích, tam jsou ty hory, tam je super teda příroda. Já jsem tam, říkám, jezdil 10 let. Pokud lidi máte, a nemusí to být třeba žigulik, může to být třeba něco takového vtipného, aby to bylo třeba škodovka, MBčko, ale MBčko si myslím, že bude stát dneska hodně, to už je skoro veterán, viď? Warburg taky, jo. Warburg, Dacia, oni tam mají Dacia. Já si myslím, že žigulik je takový ruský tank, který by tam mohl teoreticky dojet. Nevím. Trábuš, to si myslím, že ne, to je pase, to by nás tady možná nepustili už, vole, jak nepustili, to kouří. Protože to je hudba, to kouří, to už nás nepustí. A to už některé státy už to ani nepouštějí přes hranice. No já si myslím. Takže pokud by třeba taky někdo lidi měl něco zajímavého na prodej, ale prostě by to měl technickou, aby to jelo, aby to tam prostě nějak bylo schopný dojet, teoreticky zpátky, ale aspoň tam. Kdyby jsme tam nechali a rozmlátili jsme to palice a jdeme třeba, vole, stopem, nebo to bychom si poradili, ne? No jak bylo poradili, tak tam se bereme někde, vole, kdyby babety jedem, vole, zpátky. Vole, na babetách to je hrozná dálka, jo, ale... No a co? Ale teď si jen třeba to rádio, takový to starý, ještě na kazety. Mali bychom si hráli kazety, bychom si hráli nějaký disco prostě. Co jsi třeba poslouchal za mlada, že bychom tam prostě jeli nějaký kazety, no má já takový ty... Já kazety. Něco jako moc ne to, vole, že... Neposlouchal jsi muzičku? No jako poslouchal někdy třeba, když jsem začal pít, vole, tak mě mála muzika, to jsem vždycky odsekli, vole, to byly ty klasiky, vole, ABBA. No jo, to bychom jeli, vole, ABBA. Bonnie M, vole, tak to jsou legendy, no, to bychom si jeli, jeli bychom si Bonnie M, kdyby jsme si třeba vzali kostýmy bychom si jeli a už bychom jeli žigulikem, vole, popsaným žigulikem, to si myslím, že by bylo, to mi jakoby teď napadlo, pokud teda ještě lidi někdo by měl třeba, říkám, co myslíš, auto, žigulik, co to by napadlo, čím bychom tam mohli dojet, Škoda, Roky, čekej. Škodovkou taky možná, viď? Nějakou tou... Žigulik by byl dobrý, ale... Viď? Myslím si, že ne. Tak, pokud teda lidi byste někdo měl, napište mě na fanpage Psychopat Bayer, nebo to můžete dát na e-mail alicebayer@seznam.cz. Napište třeba, pošlete fotku, pokud mě někde máte z okolí. Samozřejmě, pokud byste třeba chtěli, hele, udělat ještě nějaký promo, ne, moc zatočil, promo, cokoliv, já nevím, třeba nějaký bazár, má tento žigulik, který by nám třeba dal jako za promo, podepsaný, popsaný jejich logem, tím bazarem, jo. Kde jsme si to vzali, tam bychom skočili, prostě... A ještě dostane plakát. A ještě dostane plakát, takže to se vyplatí. Takže pište lidi do zpráv, já teda dám stopping, protože teď budeme zjišťovat, jestli teda Eddie je ve spotu nebo ne. Typuj, je tam nebo ne? Není. Roky. Je a já nevím. Takže co, raz, dva, tři? Jebej.